Teď bychom se podívali trošku na Slovensko. Dostal jsem moc hezký příspěvek taky k téhle zimě. Slovenským divákům se omlouvám za svou slovenštinu. Budu se snažit co nejlíp, ale přece jenom mi to moc nejde ve slovenštině. Jsem začátečník. Jmenuje se to Deník nadějného Kysučana. 12. augusta. Nastěhovali jsme se do nášho nového domu na Kysuciach. Jsem taky šťastný. Je to tu tak krásné. Hory jsou nádherné. Nevím se dočkat, kdy jich uvidím pokryté sněhom. 14. oktobra. Najkrajší krajina na světě. Listě se sfarbilo všetkými tými krásnými odtěňmi žlté a oranžové farby. Cestou jsem viděl zo pár jeleňů. Jsou také půvabné. Jsou to najkrajší zvěrata na světě. Toto tu bude raj. Milujem Kysuce. 11. novembra. Čo skoro se začne lov na jeleně. Nemůžem pochopit, ako někdo může zabíjat tak nádherné zvěrata. Doufám, že čo skoro napadne sněh. Je tak nádherně. 2. decembra. Tejto noci napadal první sněh. Vstal jsem a uviděl všetko prikryté bělou pokrývkou. Je to jako na najkrajšej požadnici. Vyšli jsme von, očistili schody a přístupovou cestu a potom jsme se gužovali. Já jsem vyhrál. Keď přišel sněžný pluh, museli jsme znovu odrhnout sněh z předbrány. Aká krásná krajina. Milujem Kysuce. 12. decembra. V noci znovu sněh. Znovu přišel pluh a nahrnul sněh před bránu. Ale je tu naozaj krásně. 19. decembra. V noci znovu sněh. Nemohl jsem výjsť s autom a jít do práce. Je tu naozaj krásné, iba že jsem už trošku unavený z lopatovania. Znovu přišel ten pluh. 22. decembra. Tě bělé hovna znovu padaly celou noc. Už mám mozole od lopaty a aj chrbát ma bolí. Ten sviňár s pluhom, ako by sa skrýval za rohom a čekal, keď já odhrněm sněh z predbrány. Svíňa jedna. 25. december. A zase ten posraný sněh. Ak sa mi někdy dostane do ruk ten buzerant s pluhom, tak ho zabijem. Prečo nesypu viac soli na cesty, aby sa ten drbnutý sneh skor rozptýlil, roztopil? 27. decembra. V noci znovu sneh. Už 3 dny nevychádzam z domu. Iba aby som odhrnul sneh za každým, keď prejde pluh. Nemôžem nikam ísť, auto zapadlo do kopy snehu pred bránou a je aj chladno. Hovoria, že tejto noci napadne nových 30 cm tíhoven, kurva. 28. december. Predpoveď nevyšla. Napadlo půl metra. Ak to takto bude pokračovat, neroztopí se ani do leta. Už aj pluh zapadl a ten buzerant si přišel ode mě pýtat lopatu. Povedal jsem mu, že se mi zlomilo už 6 lopát při odhrabování toho bordelu z předbrány, které tam on najebal. Málo chýbalo tomu, aby se mu poslednou lopatou nerozbil hlavu, kokot jede. 4. januára. Konečně jsem se dostal z domu. Byl jsem v predajni koupit trochu jedla. Keď jsem se vracal, zrazil jsem autom jeleňa. Na autě je škoda za 30 tisíc. Ta posratá havěť by mala být pobytá. Všade jich je jako hnoja. Čo jich všetkých nepostřelali na jeseň? Hajžli požovnický. 3. mája. Byl jsem s autom v servise. Neuvěřitelné, ako zhrdzavělo o tej humusovej soli, kterou ti chují všude rozsypají. Do prdele aj sosožou. 10. mája. Jebem na to, stěhujem se na zadu Nitry. Nemůžem pochopit, jako někdo normální může žít na těchto posratých Kysuciach.